A tohle je trošku z našeho světa, proto se mi to zdá dobrý jako text, a to je, proč Bůh nemá titul kandidáta věd. Tak zaprvé má jenom jednu známou publikaci. Ta je v hebrejštině. Nejsou v ní odkazy na další prameny. Nebyla publikována ve známém vědeckém časopise, mnozí pochybují o tom, že ji dokonce napsal osobně. Je nutno přiznat, že je známá po celém světě, ale co dělal potom? Jeho schopnost týmové práce je velmi omezená. Ostatním vědcům se nepodařilo zopakovat jeho experimenty. Nepožádal etickou komisi o souhlas s experimentováním na lidech. Když se mu jeden pokus nevydařil, pokusil se zahladit stopy utopením pokusných objektů. Jedince, kteří se nechovali podle očekávání, vyřadil z pokusného souboru. Nechodil do přednášek, jenom vzkázal studentům, co si mají prostudovat. Nechal za sebe učit svého syna. První dva studenty vyhodil, protože se naučili něco navíc. I když má jen 10 požadavků, většina studentů v praktickém testu propadne. Konzultace poskytuje jen velmi zřídka, a to ještě na vrcholku hory. To bych řekl, že je takovej náš současný přístup. Tak, to by bylo všechno.